jsem se rozhodla, že začnu takovou otázkou a chtěla jsem vás poprosit, jestli byste mě na ní mohli odpovědět opravdu upřímně. Za prvý teda se zeptám, kdo z vás to cítí tak, že má hlas, že se svým hlasem v kontaktu, že prostě nemá žádný blok a není pro něj problém zpívat na veřejnosti, když by nějak se to naskytlo, tak klidně prostě zaspívá. Můžete zvednout ruku? Děkuju. A teď bych se zeptala, kdo z vás naopak si myslí, že zpívat neumí a tím pádem radši teda moc jako nespívá. Děkuju. Tohle, já jsem si teda upřímně čekala, že takhle nějak ty poměry budou, jestli jste všichni viděli, zhruba asi, že jo, jak se to vyváželo. Můžu ty, co se stydějí zpívat, můžu uklidnit, že opravdu nás je většina v Čechách minimálně, já myslím si, že obecně v tom civilizovaném světě. A současně bych nás chtěla zneklidnit, protože si myslím, že to je teda strašná škoda. A to, co teď budu dál říkat, tím se pokusím aspoň trochu nastínit, proč si to myslím, nebo proč jsem k tomu došla na nějaký cestě, kterou jdu, která určitě je uzavřená, ale proč si to už dlouho myslím a asi mě hned tak něco nepřesvědčí, že by to bylo jinak. Já vlastně se považuji za zpěvačku v první řadě, i když dělám různý jiné věci, o kterých se ještě zmíním, tak prostě to téma hlasu a zpěvu je pro mě to zásadní, čím se zabývám. A když jsem dostala teda pozvání sem na TEDx, tak jsem začala trošku jako hystericky a hročně nad tě přemýšlet, jestli bych se jako rychle měla načíst nějaký statistiky a jako studie vědecký o tom, že hlas zpívá jako zmenšuje migrénu, nebo že děti, kterým se zpívá, jsou pak inteligentnější, nebo prostě takovýhle studií by se asi našlo dost, že jo? Ale pak jsem se jako zpamatovala a řekla jsem sama sobě, že vlastně tohle není asi moje cesta. To, o čem já můžu mluvit, je prostě moje nějaká zkušenost. Já jsem byla jako malá, taky jako normálně asi dítě celkem, nějak zvlášť jsem v zvukově nevybočovala, aspoň maminka mi to tvrdila. Když jsem se jí na to včera ptala, jak jsem byla malá, jak říkala, až tak normálně. Ale v určitém věku už jsem asi začala nějak víc mít potřebu zpívat a nedokážu také zpětně už vůbec říct proč, prostě mi to dělalo dobře. A vlastně to, že to je nějak nápadný, jsem si začala všímat podle reakcí okolí, protože když mi bylo nějak třeba od 12 dál, od 10 dál možná, jsme bydleli v Modřanech na sídlišti a vlastně jednou se stalo, že jsem nějak šla a tam jsem slyšela, hele, že zase tak vítkala. Tak jsem si říkala, že asi teda, dobře, tak. A pak vlastně se mi často relativně stávalo, že jsem prostě jela nějakým třeba hromadným prostě prostředkem městským a najednou se stalo to, nebo někdo se třeba i usmál a já jsem si třeba až tu chvíli uvědomila, že zase zpívám. Prostě bylo to něco, co mi prostě fakt bylo příjemný a už se to stalo takovou jako skoro vlastně přirozenou automatickou věcí, který se nevěnovala pozornost, prostě jsem si jako zpívala. A tyhle ty věci mě nějakým způsobem naznačily, že asi třeba to není úplně běžný nebo normální, nebo se to tak jako nedělá možná úplně nebo tak. Postupně samozřejmě, jak už jsem byla třeba pak starší, tak se tato moje záliba začala víc tak jako stávat běžnou v tom, že jsem začala teda zpívat v těch kapelách a postupně jsem se propracovala do nějakého bodu, který pro mě byl hodně důležitý a to bylo, když jsem vlastně začala dělat jazz. Když jsem začala zpívat jazz, tak jsem poprvé vlastně měla pocit, že jsem jako rozkvetla, protože tam byla improvizace a to bylo něco, čím jsem měla pocit, že se můžu hrozně dobře jako vyjádřit. A pak tam se mi taky vlastně poprvé stalo, že někdo přišel, takový jazzový dílně, jeden lektor ze zahraniční a řekl mi, jako máš dar, tak si o něj jako hezky starej. A to pro mě bylo důležité, že vlastně najednou mi někdo dal zpětnou vazbu takovouhle. Takže jsem se stala jakože jazzovou zpěvačkou. Několik let jsem se tomu intenzivně věnovala. Když se řekne profesionální jazzový muzikant, tak to zní asi že velmi dobře. Realita je taková, že jazzman musí hrát úplně všude, aby se uživil. Když někdo chce hrát v klubech, tak k tomu buď musí učit, což třeba já teda jsem nechtěla, anebo opravdu bere všechno. Teď jsem nedávno viděla na DVTV rozhovor s Laco Dečím, který velmi vtipně, možná jste to viděli, říkal, že muzikant je jako kat, ten setne kebuli komukoliv, když za to stane zaplaceno. Tak v podstatě opravdu tak je. Jeden zase ještě muzikant říkal, líčil, jak hrál prostě mezi
věšákem a takovou tu velkou skleněnou lednici na dorty, tam takhle hrál někde prostě na party. A to opravdu je ta realita, takhle to funguje. Občas pak je ta reduta, to je jakože hezky to vypadá, že jo, hraje, že zpívá v redutě, ale ta realita je prostě mnohem ještě jako pestřejší. A po letech tohodle už jsem začínala cítit určitou vyprázdněnost a vlastně jsem přemýšlela, co dál, a věděla jsem, že nechci prostě také zůstat a sama sebe okrádat o to krásný, co ten hlas jako dává. Takže jsem nějakou dobu váhala a pak jsem se rozhodla to jako zabalit úplně. S tím, že počkám, co se bude dít dál. A byli lidi, kteří mi říkali, jako neblázni, tak právě za reduta Agharta, že si se nezabouchneš dveře, ale já jsem věděla, že musím. A udělala jsem to a nějakou dobu jsem opravdu našla práci v kavárně, živila jsem se jinýma věcma. A toužila jsem potom vlastně jít si opravdu tou cestou hlasu, tak jak to cítím. A snažila jsem si mířit k jednomu bodu, a to je vystoupit jako na jeviště sama, zpívat sama. Bez doprovodu nástrojů, opravdu jenom sama. A trvalo nějakou dobu, než jsem se k tomu odhodlala, ale pak jsem to udělala. Takže jsem začala vystupovat s takovou mašinkou, která umožňuje to, že zpívám sama se sebou ve více hlasech. A to byl moment pro mě velmi zlomový, kdy jsem měla pocit, že jsem jako doma vlastně v té hudbě. Že opravdu ten hlas je to, co mě dělá dobře. A v tu dobu začali chodit lidi a říkali, a ty tak hezky zpíváš, já bych hrozně chtěla, abys mě učila zpívat. A já jsem věděla, že učit neumím, nemůžu, že to není něco, co ta technika třeba, co za prvý bych sama měla takhle dobře zvládnutý, a vůbec něco, co by byla prostě moje cesta, abych předávala. Těch učitelů, kteří učí techniku hlasu, to znamená, to je opravdu dost složitá věc, opravdu cvičení, tak těch lidí, co to učí, a učí to špatně, hodně. A je velmi těžký se těch zlozvyků potom zbavit a jsou z toho různý prostě hlasové indispozice. Já jsem věděla, že rozhodně nechci rozšířit jejich řady. Takže jsem furt říkala, ne, já neučím. Ale vlastně po čase, když se ty lidi pořád vlastně ke mně takhle pořád chodili a nenechali se jako odrážet, tak jsem začala přemýšlet, co. Že co to vlastně teda je, co vlastně po mně jakoby chtějí, že asi něco můžu dát. A postupně jsem došla k tomu, že to, co vlastně asi slyšejí, je to, že pro mě ten zpěv opravdu je jako určitý druh napojení, určitý druh jako štěstí. Tě nemyslím nějaký tralala, že bych jako veselá, když zpívám, ale že mi opravdu poskytuje, jsem přemýšlela, jak to vlastně nazvat, ale je to asi kontakt se sebou sama, nebo jsem si říkala, že vlastně když zpívám, tak si připadám, když se v tu chvíli, kdy opravdu se třeba daří, bude rozstřelím do vesmíru a pak se jako, když to končí, tak myslím, že se jako složím zpátky. Je to velmi silný, intenzivní zážitek a tohle asi ty lidi cítí a asi mají potřebu nějak v tom jet taky. A byla to velká výzva. Říkala jsem si, jak tohle vlastně ale předat, že jo. Rozhodla jsem se, že teda budu víc hlasový dílny, protože jsem pochopila, že spousta lidí k tomuhle přístup spontánně nemá. Což taky mi nepřišlo vlastně samozřejmě, když člověk něco prostě dělá, tak vlastně chce určit i druh empatie pochopit, že ne všichni třeba tohle to jako mají stejně, že jo. A teď vlastně jsem zjistila, že spousta lidí má bloky, že prostě máme, jak jsme tady zjistili, mnozí určitý blok. Ty bloky si myslím, že jsou dvojího jakoby druhu. Za prvý jsou to reakce na to, co nám řeklo v okolí. Bohužel, jak vedu ty dílny, tak opravdu pořád a pořád a neustále dokola slyším vlastně stejnou story. Tatínek, maminka mi řekli, prostě nespívej, je to jako falešný. Učitelka ve škole mě postavila na stupínek, že jo, já v trémě tam prostě zaspívej, tak něco člověk zaskřehotá, pětku sednout hrozný. A to jsou ale zážitky, které zůstávají vlastně na celý život, jo. A potom třeba druhá věc, která si myslím, že je velký problém, je vlastně to, že pořád slyšíme všude tu parádní hudbu z těch rádií, že jo. Tak pokud by si snad někdo myslel, že hudba jakoby nahraná vzniká tak, že přijde kapela do studia a nahraje to, tak nic není zdálnějšího pravdě, jo. To prostě nahrát jednu skladbu trvá celý den, ta zpěvačka to zpívá dokola, vždycky se to po malých kouskách vystříhá, kde zrovna se jí to povedlo, tak se to jako slepí, pak se to ještě celý třeba dohladí a potom jestli to pustíme, slyšíme to prostě v televizi, tam je na half playback a říkáme si, no ta zpívá tak hezky, no já prostě radši zpívat nebudu, protože to neumím. A přitom je to celý vlastně lež, je to nějaký
výrobek v pořádku, ale pokud se s tím budeme srovnávat a my jsme tím zahlcený neustále vlastně, tak je to špatně. Já jsem včera byla u zubaře, u kadeřníka, jsem se nechala ostříhat a ještě někde a uvědomila jsem si, že v těch všech třech místech mě do mě valila vlastně reprodukovaná hudba s tím umělým zpěvem. Jakoby, jo. Takže tohle je opravdu něco, čeho je dobrý si uvědomit, že prostě tohle není ta realita. Ten zpěv pro nás samotný má obrovskou, vlastně myslím si, obrovskou nabízí nám obrovskou možnost za prvý napojit se na sebe, na vlastní emoce. My jsme pořád ve vleku spousty povinností, spousty myšlenek se nám honí hlavou a ten zpěv nás vrací k sobě. Vlastně máme možnost si vůbec uvědomit, jak nám je, co cítíme. A to je jeden jeho dar a druhý dar je, že pomáhá propojovat ty lidi mezi sebou. Já si myslím, že není vlastně náhoda to, co říkala Blanka, že vlastně, když dědeček umíral, takže mu zpívali. Ten zpěv prostě lidi velmi intenzivně a velmi hlubině propojuje. A to jsem na těch dílnách začala zjišťovat a zažívat. Ty dílny vedu tak, aby takzvaně si žába neuvědomila, že je v hrnci v horké vodě. To znamená, že postupuji velmi pomalu od dechu, od jednoduchých cvičení a ty lidi často, když právě často děláme taky věci, které nejsou hodnotitelné, to znamená, nespíváme a děláme různý zvuky, aby vůbec ten hlas, aby vůbec směl jít ven, aby ten zákaz nás trošku, aby jsme trochu zapomněli na to, že jsme si to zakázali. A dějou se strašně zajímavé věci, který se, samozřejmě, když třeba je to celodenní dílna, tak ne hned z kraje, ale potom už odpoledne se pouštíme do věcí, kdy například rozdám básně malým skupinkám 3-4 lidí. A vlastně v těch básních jsou takový jako jasný třeba pocity, jasný obrazy. A oni to mají nějak vyjádřit hlasem beze slov. A to, co se děje pravidelně, že když my ostatní posloucháme, tak ty lidi asociují konkrétní obrazy z těch básní. Ale ne, že, jako, že to bylo veselý, smutný, ale koně, soumrak, déšť, podzim. Je to vlastně fascinující a možná se tomu těžko věří, ale přijďte se podívat. Opravdu se to děje a mě to přesvědčilo o tom, že vlastně ten zpěv opravdu je úplně nepoznaný kanál, kterým se na sebe můžeme napojit, nebo spíš pozapomenutý. Já jsem ty dílny nějakou dobu vedla. A pak jsem začala mít pocit, že ale tam chodí ty lidi, kteří to vědí, že vlastně zpívat chtějí, i když třeba tam je nějaký blok, ale vědí to, že zpívat chtějí a začala jsem mít potřebu dělat i věci pro ty, kteří třeba to nevědí, že by to bylo dobré si zaspívat. A tak vznikl Zpěvomat. K tomu vám tady ukážu obrázky. Zpěvomat spočívá v tom, že skupinka lidí, amatérů, se dopoledne sejde, něco si prostě připraví pod vedením lektora a potom odcházíme do ulic měst. Už jsme to dělali v různých městech po Čechách. Tady je to hezky ukázáno, o co jde. Tak nejdřív ty chodce vlastně oslovujeme, pak oni se sednou, trošku nevědí, co se bude dít. Jo? A pak je máme. Jo? Ten projekt mě přijde strašně zajímavý pro mě, jako zkušenost, protože za prvý, já když jsem vlastně začínala, tak jsem říkala, bude to vůbec někoho zajímat, tak nějaký zpívání, ale ukázalo se, že ty emocionální reakce jsou vlastně velmi intenzivní, že třeba se objevou lidi, kteří říkají, to je poprvé v životě, kdy mě někdo zpíval. A naopak zase třeba ty lidi říkají, ty zpěváci, amatéři říkají, já jsem si opravdu prostě myslela, že ten můj zpěv je hrozný a tady ty lidi jsou z toho šťastní. Že to funguje obou straně, myslím si, jako velký obohacení. Nechám vokou běžet ty fotky. Vlastně proběhlo to v Praze už asi 3x, v Pardubicích, v Plzni a ještě další zase, myslím si, že to není konec. Je to zdarma samozřejmě. A ještě ty lidi vlastně nechávají, potom my jim říkáme, je to zadarmo, žádný peníze nechceme, ale můžete nechat něco z kapsy, z tašky, co máte, co třeba můžete postrádat. A tak tam na stole pak vzniká taková vždycky koláž různých žvýkaček a žrádel pro pejsky, co mají lidi po kapsách, ale třeba taky jsou dávali náušnice nebo přívěšky, protože prostě chtěli taky obdarovat, že se cítili obdarovaný. Vlastně jeden z těch podnětů, proč jsem ten zpěvomat začala dělat, bylo, že jsem se cítila v Čechách osamělá. Že vlastně mě nevyhovuje ten způsob, jakým lidi tady fungují. Že
je to takový jako z práce domů, možná někam na kafe. A já to cítím mnohem pospolitějiš. Vlastně mě by bylo možná žít v nějaký, možná jsem si to přinesla z toho Sudánu, odkud pocházím, kde jsem zase nikdy nežila, nevím. Ale každopádně mi ten zpěv opravdu umožňuje zažívat jako blízkost. A myslím si, že to, o tohle se připravit je obrovská škoda. Takže tím to chci nabídnout ke zvážení, jestli prostě by nestálo za to zpívat obecně trošku víc. Děkuji. Thank you.